Stop, that is... Tam je to nebezpečí. A Míša. Jeď, natáčí se. A jeď. Je to rostou zuby? Já aspoň pomůžu. Ježiši, tak Maria. Taky. Je. Kde to auto má, že? Hej, pojď honem, vidí ruku. A můžu ještě, ne? Jo. Normálně, jo. Tady, jo. Dcera ti spadla dolů. Kde? Ta pravtička spadla za ní, si děra. Kde spadla dolů? Tady dolů, to je. Ale dobrý, jede dál, si to bylo. Bachovina. Díky.